Tady máme náš nový software. Podíváme se ještě sem. Tohle budou mapy. User Defy Mode je po aktualizaci zase vypnutý. Mazání navigační partnišny. Tak, teď vypadá, že je hotovo. Počkáme 30 sekund, ale startujeme trojhmatem. Navigační data budou odstraněna. Aktualizace map. Vstoupíme do Engineer menu tady těmhle tlačítkama. Tak, nyní jsme v Engineer menu. Tak, vložíme SD kartu do slotu 1. A dáme možnost update. Vybereme slot 1. Tady vidíme verzi mapy, dáme update. Volíme standard. Zběhneme pěkně dolů. Tohle se bude aktualizovat. Zahájit update. Tak, teď to bude zase trvat tak zhruba hodinku, než se to nainstaluje. A je to první restart. Tak, a je hotovo. Teď se můžeme podívat, co se nám aktualizovalo. Teď zvolíme přerušit dokumentaci. No a pravděpodobně už se to nezapne, takže máme start. No, vypadá to, že ta mapa funguje i bez aktivace. Tak, ale zmizela možnost Google Earth. Takže bude potřeba přeinstalovat znova ten firmware pro Google Earth. A ještě nakonec verze mapy. Po chviličce se ty data sama zablokovala, takže bude potřeba udělat tu aktivaci. Takže chvíli počkáme a dáme na SD kartu skript, který tady tohle spraví. Samotnou aktualizací, nebo respektive aktivací mapy, je potřeba proklikat všechny tady ty tlačítka a podívat se, jestli jednotky jsou načtené. No, vypadá to, že jo. Já jsem to nechal tak 5 minut odstát. Tak a teď vložím SD kartu s aktivátorem do slotu 1.
A vysuneme SD kartu. Aktivace hotová. Po aktualizaci mám následující chyby v řídící jednotce.